to už si balí huba. Nepálila, jo, no. Nepálila, víš? Takhle. Co bys dívo zase? Co ty lečíš? Ty dráku. No, tam si leče. Co? Palí ti huba? Jo. No, tam si kousek. Ty jo, ona to žere. Počkej, já rozdělám mám kapsu, ale rozdělám kapsu. Prosím tě, co bys na tom věřil? Pojď sem, pojď blíž. Tak pojď, kratši, pojď. Ještě blíž, tady mám kapsu, počkej, pojď. Kajčátko, pojď. Pojď. Co? Co tě pálí huba nebo co? Na čím si hodíš, kráčku? No, pálí ti huba, víš? To pálí. No jo, fakt ti pálí huba, držka. Ty můžu stát, pojď. Pojď. Hop. Busta jo, busta jo. A pálí od pavlíku, ne? Ty jsi chytrá. Koukej, tady mám kapsu, koukej. Pálí, jo. A tam si sedneš a udáš tam vajíčka, jo. Pojď. Pojď, páně. Rajče nejo, to pusta jo a rajče nejo.